posledky, je. Já to neumím. Že to neumím, co neumím? To není žádná omluva. Vlastně jsem si to ani nezopakoval, nebo nenazkoušel. Jak to je možný? Už jste na to měl celou vycházku, kurva, kde jste se flákal? Já jsem přišel ráno domů od někoho. No, to je hezký. To je pěkný průšvih, že? No tak snad nikdo nic nepozná. To už je jedno. No, tak já nevím, jestli mám začít, nebo tak to radši zabalíme asi, ne? Tak dělej, začni, no. Tak ještě jednou. Dej pokoj, kurva. Tak milí diváci, já vás vítám u pořadu. No, teď jsem taky zapomněl, no, děkuju. No, teď si vzpomeneš, jeď, tohle tě fandíme. Tak, milí diváci, já vás vítám u pořadu O čem sní muži. Já vítám pana Karla Gotta, dobrý večer. Karel se na to trošičku oháknul dneska. Tak oháknul jsem se, vzal jsem si krásný šaty, takový světlý, aby mě hned... abych vyniknul. No, to jsou hezký světlý šaty, už ani ty fleky nejsou vidět. To jsem čistil dopoledne kartáčkem na zuby. No, docela to prokouklo. Tak a já se musím zeptat, o čem sní Karel Gott? Jak si připadá, jak se cítí? Jako, asi jako Ronald Reagan. A už jste to říkal primářovi tohle? Dvakrát. A co na to on říkal, jako že jste Reagan? A řekl, pane Gott, až půjdete, zamkněte za sebou. No to si k Reaganovi nikdo nesmí dovolit tohleto. To ti je šílený, jo? To třeba... Já vám rozumím. To nejsou náhody. Vždycky je to odůvodnitelné. To je chudák. A od toho jsou tady zase jiní, kterým bylo dáno. Ten patří k vám? Ano, ten k nám patří, to je také prezident. Máte telefon? Prosím. Dobrý večer. Tady Sova. Nemáte tam někde po ruce... Karel, tady... Nemusíte mi odpovídat hned. Já nevím, co mám říct. No, je tady samozřejmě. Není na svém pokoji. No, ne, on utek, ale... Jak se mu vede? Zatím je dobrý. No, zatím je to všechno v klidu. Pane kolego, já se obávám, že nebudu mít ani dost času, ani dost trpělivosti vás. Tak mi vám ho tam hned pošlem. Heleď, a čím by to chtělo zakončit? My už něco vymyslíme. Přátelé, život je krásný a naším hostem byl Karel Gott. Dejte si prasky, Karle. Tak. A dnes žádná televize. Jak to je možný? Pojď, Regane.